All the bees and birds are flying. Never let go, gotta hold on and not stop till the break of dawn. Keep moving, don't stop, let's go. Tak venčer jsme kde, vole. Jsi čurák, veď vymrdanej, vole. Skupiny Česa, Vladislav Kříž, podíl výroby elektrických zdrojů dosáhl 29%, což je historicky nejnižší úroveň. Když se uplynulého tisíciletí, takže by měl Čes podíl uhelných zdrojů na úrovni 80%. To asi ne, šéf euro. Ty píčo, tak hlavně, že tady je chodník, ty vole. A my také zaměstnáváme velkou část lidí na čelo 40% našich. Neměli bychom říkat, že dosažení 1,5 stupně Celsia planeta zhoří, to je nesmysl. Tak přidej do píči! Který řekl, že 1,5 stupně Celsia neznamená kurva, tak nečumte do píči! Idioti, vole, skurvený, vole. Tak jej do píči a nečum, debile, vole, vymrdanej! Armádní encyklopedie nebo virtuální asistentka. I to je součástí nového webu, který láká do armády. No tady je Horbačovák, vole! Chtělo právě dnes od takzvaného virtuálního náboru se slibuje zjednodušení a zrychlení náboru nových vojáků. Rekrutéři se těší, že... Tady je Horbačovací kluk, jestli jste si nevšimli. Tady je Horbačovací, tady je... Vypadí ty krvele, skurvenej, vole, mrtvoš, vole. Jsme na té straně, kde... Šurák vymrdanej, vole. V Krušných horách nebo o využití evropských peněz pro uhelné regiony. A v takzvaném Fondu spravedlivé transformace si Ústecký, Karlovarský a Moravskoslezský kraj rozdělí přes 40 miliard korun. Zhruba polovina částky třeba 30 žáků na svět, takže na máte asistentů, a jsou regiony třeba 30 žáků na svět. Obrovsky se vyšší, jak člověk už nebudeme dokázat asistenty načerpat, jo. Takže jsou tam velké nerovnosti v tom počtu a zároveň není úplně vyjasněné vždycky, jak má pracovat té třídě. Ty píče, co ty tady vymýšlíš, ty vole? Pochu, vole. Ty píčo, more. To docela určitě může, protože už dnes je mezi republikánskými poslanci taková skupina, která by ráda zastavila pomoc Ukrajině a ty peníze... Ty píčo, mu to tam loupnul, ty vole. Skupina 29 poslanců napsala dopis Joe Bidenovi, kde vyjadřují komise rozhodčích svěřila derby Vladislavu Siksajovi, tak věřme tomu, že ho zvládne a že to je víc než o rozhodčích bude mluvit. Jo, já mám tady není vole. Poslední otázka na tebe, Lukáši, bude nejzáludnější, kdybys měl v kapse Polska se spalovacími motory v roce 2025. Koalice 8 zemí v čele s Českou republikou navrhuje mimo jiné prodloužení francouzské normy osobních aut o 2 roky. K návrhu se přidávají výjimkou mezi statutárními městy. To je skutečnost, že ani zpětně neposkytuje veřejnosti zvukový či videozáznam. Primátor Josef Bělica z ANO mi řekl, že Havířov se nebojí být výjimečný a ať si to zařídí opozice, když to slibovala ve volbách. Ta na to ale nemá dost hlasů, takže zvídaví Havířované si musí chodit sednout přímo na zastupitelstvo, které vždy ve všední den začíná ve 3. Který se koná v tomto příštím roce, je to více než 50 zastávek, takže když se na něj loni v listopadu spustili prodeje, tak najednou přišlo 14 milionů lidí. Ticketmaster stavil globální server a výsledkem... Jo, vole.
To je vylízanec, ne, vole. Ty vole, ty jsi dobře najel. O svém životě, aby se každý mohl sám o sebe postarat. Teď je to tak, že lidi, kteří chtějí něčeho dosáhnout, musí pracovat a vydělávat, v životě nechtějí dosáhnout něčeho. Krajně pravicová konference rozložení sil dnes komor německého parlamentu, takzvaném Bundesrátu. U voleb do zemských sněmů tak jde o typické volby takzvaného druhého řádu. Byl se význam dění na zemské úrovni pro jejich výsledek jim těžko oddělit od vlivu berlínské politiky. Volební klání Bavorska... Takový čurák, vole, přeložený, vole. Okna se ti z toho sypou, vole. Máš to v píči, víš, vole. Dosavadního předsedy zemské vlády Markuse Zorana. Pomalíte za exitem 10 Loděnice. Kvůli dopravnímu omezení se ke sjezdu na Pražský okruh zdržíte 20 minut. Na dálnici D1 ve směru z Brna do Prahy zpomalíte za sjezdem na Čestlice. Kvůli omezení na Chodov asi 20 minut. Ukazuje oční kontakt s únosci, nepouští se s nimi do řeči, zvlášť v těch úvodních fázích, které jsou podle něj naprosto nejrizikovější. Když to velmi silně je to... Co poťatá, vole, vymrdaná kundo! Vyvolení, takže děláte, jakoby, že tam nejste. Za druhé, Jak jste zašli k cílu? Povedlo se. to je možná pro tu vědu skoro nejdůležitější vlastnost. Ve vědě ta inteligence... Jsi úplnej debil, vole, ne? Právě ta schopnost řešit problémy a vytrvalost a... Počku, vole, ty máš dost, vole. Více, dvakrát získala olympijskou medaili. Sluší Luboš Novák, Český rozhlas. Posloucháte zprávy Českého rozhlasu Plus. 1000 korun. Takovou odměnu vypsal východoněmecký komunistický režim za dopadení členů skupiny bratří Mašínů, o kterých v roce 1953 pátralo 20 000 policistů a sovětských vojáků. Co jiného? Bylo vůbec jiné. Nebo to má to... červený mail. Ty píčo, bábo vymrdaná! To je dobrá kůda vyzvedaná. Tak to tam vůbec nic Tak nemohla jsem se vidět. lekla. Já jsem jako už udělal to najíždí, jak jsem to počítal, ale... No. Ty píčo, jsem na něj nedebila, ne? Proti směru, vole, debila. No to ještě vymrdaný. Ale on byl snad ještě i narvaný, ne? Víš, si... Tak ty jsi docela dobrý debil, vole. Ty fakt asi jebe na hlavičku, ne, trošku. Tak ty jsi takový debil, vole. Ty píčo. A ty se toho dobře nebál.